Ona tam prostě úplně suverénně vleze před to auto. Ty krávo, ty lidi se to vůbec nebojí, vůbec. Žádný pud sebezáchovy. Ty pěkně ohodil, co? Tak to jsme tam vychytali vůbec. To je něco tady chovat. Tady to je ty vole. To je to umělec. Nejede, nesvítí. I got facts over tracks, isn't that spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Řiď, ať jede šlip, myslel jsem řiď jako řiď, ne řiď jako řiď.